filozof, který napsal vlastně i úvod této knize. Takže než přistoupíme k samotnému z té knihy, tak já bych přečetl, co Jirka z Ameriky Gadovi píše. Myšlení je schopnost položit si správné otázky. Filozofování je schopnost sdílet naše otázky s ostatními. A kultura je potom souhrn všech pokusů o odpovědi, k nímž se v určitém čase dopracuje nějaké lidské společenství. Neznám v dnešní české společnosti nikoho, kdo by tomuto zvláštnímu koloběhu otázek a odpovědí porozuměl tak přesně, jak to ve svých knihách, rozhovorů, esejích a komentářích dělá Karel Hvížděla. Do každé z jeho knih se proto pouštím se stejnou zvědavostí, s jakou jsem kdysi hltal stránky dálkového výslechu s Havlem nebo rozhovoru s Václavem Bělohradským Myslet zeleň světa. Všimněte si, jak se i v názvech Hvížďalových knih zrcadlí vazba mezi myšlením a tázáním. Karel tak navazuje na tu nejlepší tradici středoevropské kultury, kterou si uvědomí mnohem intenzivněji tady v kalifornské Berkeley, kde právě tyto věty píšu, a pod večerním sluncem zalité studentské městečko působí při vzpomínce na náš středoevropský domov až nesnesitelně lehce. Zatímco před vstupní branou univerzity, kdy si protestovali studenti, jejich profesor Česlav Miloš psal verše o dělnících zabitých při štětínských protestech v roce 1970. Milošova báseň Kouzelná hora je pak vyznáním Berkeley, kde se sice nestřídá čtveroročních období jako v jeho rodném Polsku, ale které je kromě slunce projasněné také životy a dílem imigrantů, kteří sem stačili prchnout před holokaustem, komunismem, fašismem a dalšími nočními murami evropského kontinentu. Před holokaustem jsem uprchl i jiný výjimečný středoevropan a jeden z nejvýznamnějších právních filozofů minulého století, pražský rodák a krátkodobě i hostující profesor na Karlově univerzitě Hans Kelsen. Amerika ho sice přijala, ale místo na právnické fakultě se pro něho nenašlo a tak musel učit na fakultě politologie a auto, tento základ americké civilizace, mu při jeho evropské nešikovnosti museli údajně parkovat jeho studenti. Píšu o Milošově Kelsenovi, ale přitom myslím na Karla Hvížďalu, jeho život a práci. Stejně jako pro tyto středoevropské exulanty, je totiž i pro Karla, který si sám zkušenost exilu prošel, typická starostlivost. Stará se o způsob, jakým spolu lidé komunikují, o čem přemýšlejí, koho a proč volí, jak zachází se svěřenou mocí a zodpovědností a jakou váhu vůbec ještě přisuzují slovu světskému i duchovnímu nebo literatuře, bez které bychom vůbec nemohli o střední Evropě hovořit. Střední Evropě chybí kalifornská lehkost a tak je třeba se o ní o to usilovněji starat, aby opět nepadla pod tíhou svých vlastních dějin. Díky internetovému připojení zdejší kavárny si čtu Hvížďalovy uvízlé věty i fejetony o dění u nás doma a dělám si čím dál větší starosti. Zatímco u vedlejšího stolu se nějaké studentky ve vlastnoručně pomalovaných tričkách smějí tak nakažlivě, že by z toho člověk skoro dostal krizi středního věku. Snad mi to mírně neslušné kavárenské pokukování směrem k ním prominu. S ještě větším obdivem čtyřicátníka ovšem hledím na Karlovu obrovskou energii a zaujetí. Jehož výsledkem je i úctyhodný seznam knih, mezi nimiž se výjímá ta, kterou si právě v úvozovkách nadělil ke svým sedmdesátinám. Milý Karle, přeji ti vše nejlepší, gratuluji ke knize a moc mě mrzí, že tě mohu pozdravit a být kmotrem uvízlých věd jen takto na dálku, protože si málo čeho vážím tak, jako přátelství s tebou a tvého díla. Berkeley 1. října 2011, tvůj Jiří.